jsi čaroděj, Harry? Ať si modla nebo čaroděj, vítám tě na mém kanále. Dneska tady máme video, které ve vás vyvolá spoustu pocitů. Proč? Co jsem to dneska viděl? Cože? Jak tohle mohl říct? Co když je to pravda? Tohle je pravda? To není možný. Nebo jo? Ráda bych tímto videem navázala na moji konspirační teorii, že bradavice existují. Pokud jste ji neviděli, určitě se na to mrkněte, protože jsem tam říkala hodně podobností mezi Ritou Holoubkovou a J.K. Rowlingovou. Jak to vlastně je? A potvrdí nám to teďkon ve videu sám Harry Potter, Daniel Radcliffe, nebo ne? Já vím, je to divný, jak když jsem poprvé viděla tohleto video, tak jsem si říkala, cože? Co to je? To je divný. Ale uvidíte, uvidíte sami. Teďkon si nejspíš myslíte easy, nepřeháněj, ale uvidíte. Jdeme se na to podívat. Zatím úplně v pohodě. I'm sorry, I understand. You are Harry? You played Harry? No, I am. I am Harry. I thought I was an actor playing wizard. But really, I was a wizard playing an actor. I go from my Harry life when I am me, and then I walk out of the room, and then I Právě nám Daniel Radcliffe, sám Daniel Radcliffe, řekl, že je pravý Harry Potter a musí hrát herce Daniela. Co? Trošku to teda vypadá podle očí, že je zdrogovaný, nebo třeba pod kletbou Imperius, nebo něco takového, ale jsem celkem šokovaná, co ze sebe dokázal Harry Potter, nebo Daniel, já mám teď v tom docela zmatek, vyplodit. Řekl, že pokud vyjde z téhleté místnosti, tak se stává Danielem, ale že teďkon je Harry Potter. Teďkon je Harry Potter. Buď mu už z toho hráblo v tuhle chvíli, nebo si hráli na nějakou věc, řekli si, hele, dobrý nápad, vystřelíme si z fanoušků, aspoň rozjedou nějaké teorie, nebo se o nás bude povídat. Ale tohle mi přijde spíš jako, že ho zachytil ten týpek, který to natáčí v nějakém delíriu, že ho vzal na rozhovor, zrovna využil toho, když to byl Harry Potter. Já nevím vůbec, je to šílený, co? Jdeme dál, poslechneme se, co nám chce ještě říct. Dan is a fantastic character who I really enjoy, you know, I've really enjoyed playing him. This kind of split reality which I live on, which we all live on, you know, as it was a revelation when I discovered that that's how the world works. And so when you're not Dan, you actually are fighting evil spirits? Well, no, I've fought them all now. They're dead. I've done that. So what does Harry do now that he defeated everybody? Kind of chills out a lot. Yeah. And you know, I talk to women. Tell them that I'm Harry. And see where that gets me. The thing I have to say I'm proudest of, because of actually, is Quidditch. I've spoken to at least two or three professional Quidditch players who think, you know, kind of any team would be lucky to have me. I thought Quidditch was a fabrication from the book, that it wasn't a real game. You know, this is actually kind of what I hate about America. You know, I love being here, but what I absolutely hate is your complete lack of A ta jeho reakce teďkon, jak se začal vztekat, že mu řekli, že Quidditch, fanfrpál, je pouze vymyšlená hra? Já nevím! ...for British sports, cricket, yeah. You know, it's too complicated, it's too slow, it's too boring, it's not. Would you like to see us go? Teď
teďkon mluvil o kriketu, že spousta lidí právě říkali, že je komplikovaný, nudný a že sakryš, co to je? A teďkon přijde to nejdůležitější, půjde ukázat svou jizvu z fanfrpálu právě tomu reportérovi a tam nám to video končí. A je to hodně divný a zajímavý zároveň. Have from playing Quidditch, you seem so skeptical earlier. I really don't. Yeah. Už jde. I really don't want to see it. You aren't seeing it now. See? There, that thing. Okay, put your tady ta černá věc. I don't need to see the broom burn, just put your pants on. A říká, že jí má na ruce z toho, jak spadnul z koštěte. What? Já to nechápu. Určitě vám dám dolů do popisku odkaz na tohle video, abyste se na to mohli podívat sami. Já absolutně netuším, ale na druhou stranu bych si hrozně moc přála, aby to byla pravda. Aby opravdu byl pod nějakou kletbou a hrál Daniela Radcliffa. Harry Potter, sám Harry Potter. Nebo měl nějaký zlý dvojče, nebo ne zlý dvojče, kouzelný dvojče, který vybrali do bradavic a toho druhýho nechali tady. Nebo třeba pomocí mnoholičního lektvaru jsou rozpojený, nebo já vlastně nevím, je tolik věcí, co by na tomhle mohla být pravda. A samotná jsem z toho taková jako v rozpacích. Vy, kteří jste dokoukali dokonce video Potter Pocket s Lídou, tak víte, že jsem o tomhle videu mluvila. A už je to nějaký ten pátek. A říkám si, natočím to, podíváme se na to společně, ale pořád jsem si říkala, dítě, já vlastně k tomu nemám absolutně co říct, protože vzhledem k tomu, že patřím mezi lidi, kteří věří, že bradavice opravdu existují, tak by mě to nemělo tolik jako překvapovat. Jenže jsem z toho trošku vyděšená, jestli je to opravdu pravda. A na druhou stranu si říkám, to je taková blbost a Daniel je prostě dobrý herec, který to dokázal zahrát a vystřelil si naprosto ze všech. Ale na druhou stranu, co když to tak není? To už záleží na vás. Napište mi dolů do komentářů váš názor. Já jsem zvědavá, co tam za vás vyleze. Pokud byste chtěli, můžete se mrknout na to video, jak říkám, bude v popisku videa. Jestli se vám video líbilo, hoďte mi tam like, jestli se vám nelíbilo, hoďte mi tam klidně dislike. Já budu ráda, když budu vidět, že se tady něco děje na tom kanále. Jestli mě ještě neznáte, tak jsem Easy a natáčím videa ohledně Harryho Pottera. A jestli chcete vidět další, hoďte mi tam odběr a já se na vás budu těšit u dalšího videa. A doufám, že bude zase zajímavý. Tak ahoj! Oh.